Čau lidi, vítám vás u nové série Honza staví vesnici. Teďka jsme v prvním díle, kde bych vám chtěl jenom ukázat vesnici, jak to tady bude zhruba probíhat. Vždycky bych chtěl za ten jeden díl něco postavit nebo vám aspoň něco ukázat. V tomto díle budeme stavět tady hradby, bych si chtěl přestavit něco na briky, ať už to konečně nějak vypadá, protože po té přestavbě, co jsem měl jenom tam tu vesnici vlastně, chtěl jsem ji pořádně zvětšit, ať vidíte, že bude prostě dvakrát, třikrát větší. Což je paráda, spousta místa už jsem v té malé vesnici, tam neměl moc co stavět, tak z toho udělám takový centrum a toto bude takový prostě předhradí, tomu říkám. Tady jsem měl dřív domeček s portálem, teď už byl jenom portál, to nevadí, prostě portál, když tak posunu třeba, nebo udělám nový domeček. Tady bych chtěl zhruba postavit stáj, jak tady vidíte ty ovce, koně, ovce ne, jenom koně, oslí a muly, tak tady někde v rožku bych si chtěl postavit stáj v nejbližší době s takovým speciálním zařízením na měření rychlosti. Aby jsme to vlastně mohli měřit v podzemí, tu rychlost. Omlouvám se, spadl server. To se stává. Tak jo, jsem tu zase zpátky, server jsem znovu nahodil. Ono občas tak spadne, když já jsem teďka začal hrát, takže ono, když se hraje chvilku, tak chvilku trvá, než ten server se nažaví. To je, nevím čím to je, jestli počítačem to nebude, výkonově s tím problém nemám, ale nevím, jestli se možná s internetem, ten moc rychlej nemám, je možná tím to bude ten problém. Pokusíme se to v nejbližší době nějak vyřešit, ale není to tak tragicky. No, skončil jsem u té stáje, že vlastně bych chtěl udělat speciální měření v podzemí, že tady tak bude stáj s těma koněma, kteří budou tady pobíhat na louce. A oni se jdou takým speciálním výtahem podzem, kde se bude měřit jejich rychlost. Samozřejmě ty špatný tam rovnou zabiju, ty pomalý, ale ty, co budou rychlí dost, tak si vyvezu zpátky nahoru a budu je používat. Nejradši mám teďka muly, protože jsem tady stěhoval ty tuny materiálu, co jsem odkopal. To vám můžu ukázat, že tady tato podlaha byla všude, ve výšce. Tady to je to. Vidíte to, že tady ty kopce jsou tady takhle. A to bylo všude tady. Takže to, tady je tady takováto výška, takový kopcovitý. Takže jsem to celý odkopal, takže mám fakt úplně tam plnou vesnici, truhel s hlínou a kamením. Takže to je takový naprt, ale už jsem si postavil skladiště, můžu vám ho jít potom ukázat. Je to takový, akorát jsem potřeboval někam uskladnit ty věci, prostě nic na tom není složitýho. Tak nic, tak ty hradby postavíme až potom, protože teďka na ten server furt padá. To postavím, až se to trochu rozběhne. Teď vám ukážete skladiště, jak jsem si tam postavil tady, tak jsem měl hodně toho materiálu z toho natěžení a uvidíme se. Tak jo, jsem zase zpátky, server zase spadl, takže jsem to stříhl, to je jedno, ale začínáme to dost čvát, asi budeme to muset nějak vyřešit s Tomem, nevím, jestli koupit nějaký server, to teďka hraju na počítači, že server vlastně mi běží přes počítač, nevím, jestli s tím je problém nebo tak, uvidíme, to je fuk. No, teďka tady vlastně, jsem vám zapomněl ukázat nahoře, to už jsem vám ukazoval ve videu, myslím, že se to jmenovalo představení serveru, je to myslím hned první video, on za představuje vesnici. A tady mám vlastně tu rychlový pekárnu, to jste tam chtěli, že tam popisu. Když vás to zajímá, tak tam můžete podívat na to video. Na konci videa bude odkaz. A tady jsem si udělal takovou spíš na ty itemy, jenže vidíte, že tady už to mám plný a před hradem mám ty truhly, toto už jsem měl dřív. Tak jo, omlouvám se, zase spadl server, to je jedno. Takže tady jsem skončil u toho, že tady mám ty truhly, ty věci, hlínu, kameny, to, co už jsem měl. Před hradem mám dalších asi 22 truhel plných prostě hlíny. Nemám to kam dávat. Tak jsem si udělal tady takhle další lineu, kdy vlastně teďka toto je prázdný. A toto je prázdný z důvodu, že pod těma truhlama jsou kupry. Takže to dávám do těch spodních truhel, který to tady u provedení takhle rozvede. A tady to pošle dolů. Vy vlastně tady vidíte, jak to vede dolů, že přes ty truhličky se to, vám to můžu ukázat. Takhle pěkně sortuje až úplně na úroveň. Třeba na souřadnice Y, vidíte 5. Tady už je potom bedrock, tak jsem to nechtěl zbytečně dělat složitý. No ale tady už vidíme, že mám nějaký bloky. Mám zrovna pínec, ale to mám ještě ze stavby, jak jsem to stavil. No a tak to používám, vlastně doufám, že se to díly nenaplní. Pokud jo, tak budu muset postavit hold druhou takovou, takový mechanismus, nebo nevím. Tak jo, a jelikož prostě ten server padá, je to naprd, nemůžu stavět hradby, tak vám aspoň ukážu, jak mám melounovou farmu a dýňovou farmu na obchodování s vesničanama.
Používám to vlastně, když potřebuji koupit nějaký diamantové věci, brnění a tak u vesničanů. Co máme na dalším místě na serveru, to vám když tak potom ukážeme s Tomem. Prostě máme někde schovaný a tady vidíte, mám zásoby diamantových věcí. Tak prostě zlehka. Boj trudu od každého. Používáme fakt ty krompáče, když těžíte něco takhle velkého, tak se to ničí furt, ale zatím máme diamantový kopátka. Máme tři. Zatím Tomovi se povedlo jedno dokonce zničit. Já vám vidíte, jak tam tady opotřebovaný a používám to pořád. No ale jdeme se pojat na tu farmu a uvidíme, co z toho vznikne. Tak jo, tady je vstup do té farmy. To už jste vlastně viděli v tom předchozím videu, to je jedno. Sugarcane farma. Tak jo, jsem zpátky. Tady vlastně máme, mám, jsem si já postavil tom, na to ani nechytl. Dýňovou farmu, melounovou, dýňová je tady pod tím, melounová je tady na tomto patře, tady mám speciální páčku, kterou vlastně akorát, když se mi rozbije sekera, tak si tady můžu opravit, tady mám zásobu kovadlin. Tady je ta sekera, to vlastně tím, že vlastně funguje to tak, že teďka jsem mi zapl beacon, jak jsem vzal tuhle sekeru z té truhličky, mám to zapojený, takže když té truhle nic není, tak se mi automaticky nad touhle farmou zapne haste dvojka. Nevím, jestli to, jo, haste dvojka a speed dvojka, funguje to a vlastně ničíme na dotek ty melouny. Vidíte, že stačí takhle sprintovat. Teďka asi nebudu sbírat, jak je ten server zasekaný, ale to nevadí. Prostě a se to seká teďka tak. A pomoc. Pomoc, pustně melouna. A musím se odhlásit, jsem se bugl do bloku, ale... Tak jo, vrátíme tady sekeru, protože to nemá smysl, ten server upadá. Budu muset zavolat na podporu asi internetu, nebo nevím, co může být. Zavolám jim tam, zkusím to nějak vyřešit a v dalších videích už to bude určitě v pohodě. Je tam nějak, se s něma domluvím, jestli by nešlo třeba upgradeovat na lepší internet, nebo tak. Uvidíme, co to udělá. Jinak tady jenom tady ještě vidíte ty truhly, plný té hlíny a všeho možného. Prostě, co jsem tam natěžil před hradem. Tady v tomto videu to bude všechno teda. Ještě jsem vám chtěl ukázat jednu takovou věc. Si vidíte tady tu hradbu? Já tam na schvál vylezu. Tak to vidíte. A potom vám sem připojil úplně drsný screenshoty, když jsem si vlastně tu vesnici fotil v průběhu, jak jsem ji stavil. Což je úplně od počátku, tady ty hradby vůbec nebyly. Tady jsem měl takovej most z hlíny. Prostě tady ty domy vůbec, tady kopce odkopané. Prostě vám to ukážu. Teďka budu tady stát, pustím vám screenshota. To už potom bude konec videa. Tak jo, mějte se a čau čau. Jenom ještě než bude konec videa, bych vám chtěl popsat tady těchto pár fotek. Tam vlevo nahoře úplně vidíte, úplně jedný z prvních dnů, když jsem vlastně začínal, našel jsem si to místo od té vesnice, kdy vlastně Tom si založil tu vesnici skoro na spawnčanku. Já jsem šel tady tímhle směrem a našel jsem to. Zavřel jsem si, vidíte tam jenom pár koní do ohrádek, zvířata, farmy nějaký základní. Tam vidíte v dálce ten most hliněný, který tady jsem nedal na fotce, ale pak je mám na další fotce. Na druhém obrázku vlastně jenom vidíte z jiného úhlu, kdy vlastně už jsem kousek odkopal. Mám tam jenom postel a je to tam se jakový hornatý, je to vážně ta moje vesnice. Na tom třetím obrázku úplně vpravo nahoře vidíte vlastně, jak jsem množil vesničany. Potřeboval jsem nějaký dobrý vesničany, tak jsem tam prostě namnožil. V tom vlevo, v prostředním řádku úplně vlevo už vidíte vlastně zakladatele, kdy vlastně to je vesničan, ty první dva, který jsem získal, vidíte úplně vpravo, uprostřed, v prostředním řádku na obrázku. Což jsou v podstatě ti dva zombici, kteří jsem našel, pojmenoval jsem je zakladatele. A jeden má kostru v radnici a druhý naštěstí přežil. Ten první nějak umřel. Na obrázku pod tím vidíte, jak se z těch zombiků stali vesničani. Jsou to ti dva a ten jeden tam těch 3000 dnů, co ten server hrajem, zhruba 3 roky ho hrajem ten server, tak tam zůstal ten zakladatel a přežil to. Ten na ten vesničan na té fotce uprostřed úplně dole, to je právě ten zakladatel druhý. Ten, co tak vydržel dlouho tam a myslím, že nějakým dnu 300 jsem ho teprve přeměnil, takže od toho dne 300 až do těchto dnů 300 3400 přežil, je tam v té radnici. No a pak už mám ten obrázek vlevo dole, vidíte ten most z hlíny, co jsem měl do té mé vesnici, tam už jsou i hradby trochu postaveny. Tam v dálce vidíte takovej červený flek, tak to je ta právě budova s tím portálem, kterou jsem vám tady v tom videu ukazoval, jak tam zůstal ten portál. No to je všechno k tomuto videu, mějte se a čau čau.